Je to něco málo přes rok, co jsem seděla na lavičce v San Francisku v parku se svojí kamarádkou, americkou Číňankou. A ona, protože ví, že jsem vztahový expert a lidem pomáhám v oblasti intimity a vztahu, se mě zeptala na otázku, která jí velmi trápila. A říkala, víš, mně je 35 let a já žiju velmi naplněný život. Já jsem spokojená v práci, jsem spokojená s tím, kým jsem šťastná v místě, ve kterém žiju, ale už je mi 35 a taky bych chtěla mít partnera a rodinu a nevím, jak to mám udělat. Navíc u nás v Číně je spousta žen, protože já pocházím z generace, kdy se smělo narodit rodičům jenom jedno dítě a my máme v populaci mnohem více žen než mužů. A tak je docela těžké najít si partnera. I když si myslím, že to není jenom tahle věc. Poradila bys mi něco, jak to mám udělat, abych se otevřela do vztahu a mohla jsem založit rodinu a žít šťastný partnerský a rodinný život. A je to právě ona, kdo mě inspiroval k natočení tohoto programu. Protože vím, že takových žen je mnohem, mnohem více. I když se nedá říct, že by v populaci neměli k sobě stejný počet mužů. Ovšem dnešní doba nám umožňuje, abychom žili sami. Umožňuje nám žít bez partnera, sledovat své zájmy, svou kariéru. A v podstatě můžeme mít velmi plný a krásný život, i když jako ženy nemáme muže a rodinu. Navíc žijeme v době, kdy se na vás nikdo nebude dívat skrz prsty, protože naše doba to umožňuje. Ještě před několika málo desítkami let byste možná byli divné, ale v současnosti, alespoň ve velkých městech, máme svobodu žít takový život, jaký si zvolíme, ať už s mužem a rodinou, anebo bez. Pokud v sobě ale cítíte, že byste ten svůj život chtěli prožívat po boku někoho dalšího, tak právě v tomto programu najdete klíče, jak to udělat. My jako lidé jsme stvořeni k tomu, abychom sdíleli jeden s druhým. A když dělali výzkumy s lidmi, kteří leželi na smrtelné posteli a ptali se jich, co by ve svém životě udělali jinak, myslíte si, že mluvili o své kariéře, že by chtěli dosáhnout ještě více úspěchů nebo ještě více peněz? Ne. To, po čem toužili, nebyly dokonce ani věci, jako že by litovali, že se nikdy nepodívali k moři. Jediné, co pro lidi, kteří umírali, mělo význam, byly vztahy. A dívali se na to, nakolik ty vztahy byly naplněné láskou, blízkostí, sdíleným, anebo nakolik ty vztahy zanedbávali. A pokud něčeho litovali, tak to byla láska, kterou nevydali, slova lásky, která neřekli, nebo čas, který si nevytvořili pro své blízké. Tak důležité pro nás vztahy jsou. Blízké vztahy opravdu podporují naši duši, podporují naše fyzické zdraví. I to je vědecky doloženo, že lidé, kteří jsou obklopeni vztahy blízkých lidí, jsou zdravější psychicky i fyzicky a později umírají. A čím to tedy je, že přestože jsou vztahy v našich životech tak zásadní, dnes tolik lidí žije relativně samo a v izolaci. A může být, že mají spoustu přátel, ale taková ta těsná blízkost tam může chybět. Přestože jsou v jejich životech mraky lidí, se kterými si mohou zajít do kavárny, do kina, zajet na výlet. Ale já mám na mysli takové ty vztahy, kdy jdeme skrze krásné, ale i bolavé chvíle. Vztahy, ve kterých rosteme. Vztahy, které nevyhledáváme jenom pro ty pěkné okamžiky, ale kdy sdílíme jeden s druhým, i když jsme v těch nejtemnějších zákoutích své duše. Protože to je to, co ve výsledku vytváří hloubku lásky a hloubku vzájemného sdílení. To, že řada lidí v současné době takové vztahy nenavazuje, může souviset i s určitou bolestí, kterou ve svém životě prošli, ať už jako děti, dospívající, anebo v pozdějších fázích života. Možná i ty máš ve svém životě zkušenosti, kdy se ve vztazích s tvými blízkými
ať už to byli rodiče, nebo blízcí přátelé, nebo třeba bývalý partner či partneři, děli věci, které by si nerada opakovala ve svém životě. A ať už vědomně nebo podvědomně, tohle může vytvářet určitý ochranný obal, který zabraňuje tomu, aby se někdo do života více přiblížil. A já tě provedu tím, jak nechat rozpustit svoje strachy, jak víc porozumět své případné bolesti a nedovolit jí, aby tě dále limitovala v tvém životě. Ukážu ti, jak víc rozumět tomu, po čem opravdu toužíš, a popíšu ti kroky k tomu, abys to dokázala ve svém životě manifestovat, aby se to stalo realitou, abys to mohla prožívat nejenom ve snech, ale na vlastní kůži. A nejkrásnější na tom je, že když začneme růst a rozvíjet se v určité oblasti našeho života, tak to pozitivně ovlivní i všechny další oblasti, které žijeme, celý náš život. A proto spolu s tím, jak se snažíš do života přizvat partnera, po kterém toužíš, tak pravděpodobně budeš moct sledovat i spoustu dalších krásných změn, ke kterým v tvém životě bude docházet. Kromě informací, které ode mě v tomto programu získáš, tě provedu i řadou praktických návodů a prožitkových cvičení, které se postarají o potřebnou změnu. Těším se na viděnou uvnitř programu.